téma sobešního videa. Dneska je to opět líčení a jak můžete vidět, je to hodně tmavý, dramatický líčení v námořnické barvě. Přidala jsem to teda hodně černý, hodně tý modrý, je to vidět trošku možná, nevím. Já určitě vám to ještě nafotím, dám to na blog a uvidíte, jak to teda vypadá. A já doufám, že se vám tohle líčení bude líbit. Takže začnu zase make-up and cover od Dermacolu a nanesu přes celý líčka a rozblendím. Oči se přepudruju tady tím bílým pudrem od Essence. Jmenuje se to All About Matte. Teď si vezmu tady ty pěnový stíny od Essence v odstínu 07 Jimmy Blue. Opět používám je často a jsou právě dobrý jako podklad prostě asi pod všechno skoro. Ráda je používám takhle pod stíny, akorát tak to je schudný. Modrý stín, takový ten námořnická moč a znám jeho původu a použiju ho teda přes tu modrou. To prášní, jsem netušila. Je hodně tmavý, tohle líčení jde hodně tmavý. Od Mola a vezmu si tady tenhle ten světlej hnědej stín a rozblendím takhle tu modrou. Když budeme něco blendit, tak pak vždycky ještě obnovíme tu modrou, protože ono se to pak zapráší třeba tím hnědým stínem a ztrácí to teda na té intenzitě, té barvy, takže to trošku vždycky takhle obnovíme. Tak, vezmu tady tenhle chlupatý štěteček a použiju tady tuhletu černou. Je hodně, hodně černá, takže je hodně důležité u tohohle líčení dělat make-up až na konec, protože prostě to padá na tváře, takže byste si prostě celý make-up pokazili. Já to chtěla pak hodně intenzivní, ty oči budou hodně tmavý, teď vypadám hrozně strašidelně, jak nemám vnělný make-up, nemám prostě nic na tváři, vypadám hrozně, takže budu blendit tady tímhletím štětečkem od Zoevy. Fakt opatrně, protože to bude, když se pracuje s tmavýma stínama, tak je taky těžší, chce to mít času. Mezi tímhle okem a tímhle tím okem jako úplně prostě tady to vypadá ještě takový divně naplácený, tady to už prostě jo, už je to trošku ono, ale ještě budeme přidávat tu černou, aby to bylo ještě víc intenzivní, protože to chci fakt hodně tmavý. Zase přidáme tu černou. A zase blendíme. Takže teďka se vrhneme na spodní linku a já zase použiju ten modrý stín. A já prvně teda možná si nanesu zase trošku tady toho Stay All Day. A zase tím plochým štětečkem, že najdu. S tímhle tím stejným jako na začátku a pak měla taky trošku podklad. Použiju ten modrý stín zase a já to ještě ten. Tak a teďka si teda na spodníčko zase nanesu tu modrou. Rozblendím ještě tady tímhletím štěpcem. Teď si
vezmu tušku od Avonu, tady tu Super Shock a udělám jako něco jako linku. Takhle blízko úřad. A protáhnu to i dolů. Vnitřním koutku. Tady ten pěnový aplikátor a trošku to teda rozmažu. Černýho stínu a nanesu takhle na to. Rozbandím. Tak a teď já teda řasenku. Víte, že to je hodně, hodně dramatický. Použiju tady tu od Umy. Tak, oči máme hotový a na rty už budeme dávat fakt jenom něco světlounkýho, nebo prostě já to dám do nude barvičky takový výsnovší a já použiju tady tu rtěnku od Umy v odstínu 41 mesní. Jo, je to taková přirozená barvička. No nic, prostě přehnanýho k těm očím. A přesto dám teda ještě trošku lesku od Max Factoru a odstínu asi 0,4, nebo něco takového. A to jenom trošičku. A ještě tvářenku. A musím se teda jako, jo, mám ji tady. Použiju tady tuhle z kosmetických kufříků, je taková jemně růžová trošku s takovým šimerem, vlastně s čvítkama. A ještě trošku rozjasníme a použiju tady tenhle ten stín od kosmetiky. Takovejhle, fakt špitivej a tam je poslala teda kucinářka Káťa. Ten stín je úplně nádherný na rozjasnění. Jo, krásně se leskne, on ho ukážu ještě jako jenom takhle. Jo, nádherně se leskne, fakt úžasný. No já použiju tady tenhle ten štětec. A nanesu to jako sem. Vezmu menší štěteček a použiju to ještě pod obočí. A tohle už je teda celý výčení, vidíte, že to je hodně dramatické, je to spíš na večer, určitě bych to nenosila ven. Je to spíš takový plesový, bych řekla, k nějakým tmavším šatům, nebo něco takového, prostě pokud chcete mít fakt výrazný oči. Já nevím, jestli vám to půjde se přiblížit, aby to nedopadlo tak minulé. Takže možná asi dopadne. Počkejte, zkuším nějak takhle. Já nevím, kam se jako na to chci, aby to bylo vidět. Zaostruje něco, co je za mnou. A? Takže já doufám, že se vám líčení líbí, že ho třeba využijete na nějaký plesový něco. A zase se s váma uvidím v dalším videu, mějte se krásně a zase příště, ahoj!